premiéra obnovená v kladenském dresu, 2 góly. A jak se cítíš a jak vůbec se stěšil na tenhle zápas Motorem? Moc, tak půl roku jsem nehrál a jsem rád, že to takhle vyšlo. Cítil jsem se výborně, no, s klukama jsme si nahráli, tak to bylo super. Já jsem tady vždycky měl hrozně rád, takže já jsem byl spokojený a bylo to tady mnohem víc znát, atmosféra než jinde. Jsem hrál s tebou Pitule, což je kladenská posila, jak jste si sedli? Já myslím, že to bylo super, jako s klukama, s Honzou Daleckým a s Tomášem jsme si nahráli, no, vyhověli jsme si myslím a doufám, že to tak pojde dál. Těšili jsme se, myslím, všichni a už to bylo docela dlouhý, vlastně 14 dní jsme jenom trénovali a nevěděli jsme moc, co od toho čekalo. Vlastně Budějovice už hráli jeden zápas, tak by to vypadalo, že by měli mít malinko výhodu, ale nakonec jsme je teda docela přejeli. Ty nejsi z Kladna, přesto hrál si někdy v minulosti, v nejbližší minulosti na takhle malý hale? No, v nejbližší minulosti určitě ne, maximálně někdy ještě v 6. 7. třídě, ale teďka ne, ale je tím, jak tam trénujeme vlastně pořád, tak už jsme na to zvyklí a myslím si, že to není vůbec žádný problém. Ale myslím si, že tam byla jakoby výborná atmosféra, jak je to všechno malý a jakoby lidi jsou kousek od hřiště, tak vlastně atmosféra byla, myslím, hodně slušná na to, že to byl přípravný zápas.